Legendární! Legendární! Kámo, mám vážně radost, že seš zase single. My dva spolu dobijem celý New York. Už mám pro tebe holku, je od nás z práce. Pravý prso větší než levý prso. Lidi to vidějí jako poloprázdnou podprdu, já ji vidím poloplnou. Já fakt nevím. S Robin jsme se rozešli před 2 týdny. Nejsem připravený. A kdy budeš připravený? To byla dobrá otázka. Když skončí vážný vztah, potřebujete se z toho zotavit. Robin odjela do Argentiny a já prošel svou obvyklou rutinou. Nechal jsem si narůst vousy. Teremousby nahoď oblek. Zde je plán. Jedná se o Miss Nassau. Budem tvrdit, že jsme porodci a ano, jsme úplatní. Nejsem připravený. Vymaloval jsem byt. Cíl běhu žen na 10 kilometrů. Spocený holky s hromadou endorfínů, co se chtějí honem natáhnout. Jo. Nejsem připravený. A abych řekl pravdu, byl jsem takhle spokojený. Mladičký akrobatky z Montrealu. Super ohebný. A já bych moc rád Cirque du Voyelle. Barney, už jsme o tom mluvili. Nejsem... Ahoj lidi, zrovna včera jsem se vrátila. Tohle je Gael. Ola. Tak jo, připraven. Televize Prima uvádí